Dobrý den, děkuji, že jste přišli a já se moc omlouvám za zpoždění, bohužel České dráhy jsou České dráhy. Já se pokusím já vykompenzovat v následném diskuzi, tím, že tohle je poslední přednáška, tak víceméně máme snad trošku rozšířenější čas a já teda rovnou začnu. Jmenuji se Marek Hnátek, pracuji jako SEO konzultant na volné noze. A tahle ta přednáška je vlastně o metodách, metodách optimalizace pro vyhledávače. Já jsem nechtěl udělat nějakou obecnou přednášku ve stylu toho udělejte dobré titulky, meta popisky a podobně, protože takových návodů je všude spousta na internetu a podobně, můžete nastudovat. Takže jsem spíš vytáhl jako kdyby oblasti, na kterých se často zapomíná, případně je v nich velký prostor jako kdyby ke zlepšení, nejsou na začátku příliš rozvinuté, například lokální SEO a další. A tahle ta přednáška je věnována třem základním okruhům. Ten první je analýza klíčových slov, druhým okruhem je jak se odlišit v SEO a třetím okruhem je link building. Zmíním teda vlastně nějaký doplňky a další věci, na kterých se v těchto oblastech často zapomíná. Tím prvním bodem je ten analýza klíčových slov. Můžu se ptát, dělali jste někdy analýzu klíčových slov? Víte, o co se jedná? Analýza klíčových slov je teda vlastně ve zkratce nějaká tabulka, kde máme nějak rozčlené fráze, které vlastně návštěvníci dávají do vyhledávačů. U většiny vlastně analýz klíčovek se chybuje v tom, že se zaměřujeme pouze jako kdyby jenom na ty prodejní fráze, tudíž typickou e-shopu pouze to, co má konkrétně v sortimentu. Když to kvalitní klíčovka se vlastně zaměřuje nejenom na ty prodejní fráze, ale i na obsahové. Ukážeme si, které konkrétně. Příklad, můžete mít e-shop z doplňky výživy. Ten sice neprodá přes fráze typu jak zhubnout nebo ketogenní dieta a další, ale snadno přes ně najde nějaké odkazové příležitosti, nějaké možné partnery a podobně, což mu vlastně pak pomůže zprostředkovaně, co se týče pozic a tak dále. Další vlastně body u té klíčovky si ukážeme s konkrétníma ukázkama. Co se týče těch obsahových a dalších frází, které by měly být v té kvalitní analýze klíčových slov vlastně obsaženy, tak typicky se jedná o nějaké informativní dotazy, jak zhubnout, jak udělat a podobně. Tyhle ty dotazy většinou v těch klíčovkách nejsou, přitom se na to dá jednoduše tvořit obsah, jednoduše se na to dají hledat partneři. Může se jednat i o nějaké konkurenční produkty, případně i produkty, které nemáte v sortimentu. Konkrétní ukázka, vlastně skvěle to má vlastně udělaný Robert Němec. Příklad, když máte třeba e-shop a víte, že zákazníci mají rádi nějaký konkrétní produkt, který nemáte v sortimentu oblíbené, vy k němu máte nějakou lepší alternativu, tak přesto na to můžete cílit. Tohle je vlastně ukázka toho, jak můžete vlastně třeba na blogu vydat článek o nějakým konkrétním vyhledávaným tématu a nabídnout mu alternativu. Odlišíte se tím ve výsledcích vyhledávání a sem přitáhnete návštěvníky. Dalším bodem, na který se začal zapomíná, jsou recenze a hodnocení. Na hodně konkurenční produkty je většinou často obtížný se dostat na přirozených pozicích na dobrá místa. Ale lidi často hledají vlastně ve spojitosti s těma produktama nějaké recenze, hodnocení, zkušenosti, případně podvody a podobně. Tohle je typ obsahu, na který se dá jednoduše cílit. Navíc je dobrý v tom, že vlastně, když vytvoříte nějakou opravdu dobrou recenzi, tak můžete následně vložit vlastně do externích odkazů na Heuréce, do různých nákupních webů a podobně. Tyhle ty odkazy jsou velkým plusem z hlediska vyhledávačů a sami o sobě přivádí návštěvníky. Další oblasti, na kterých se zapomíná, jsou překlepy. Jsme v Česku a hodně zákazníků, jak vidíte, třeba hledá madrace z D a podobně. Takže pokud máte třeba nějaký produkt, u kterého víte, že zákazníci často chybují v názvu a podobně, tak toho stejně můžete využít. To je skvělá ukázka SEO a Chorvatsko z C. Jo? Když si na seznamu zadáte vlastně Chorvatsko z C, tak pěkně na to třeba cílí Novalia, která tam má vlastně Chorvatsko a nespisovný název pro Chorvatsko. Takže když máte, jak to říct,
jednodušší cílovku a víte, že tady tohle to třeba nějak zadává, tak z toho stejně můžete jako kdyby využít a vytvořit alespoň třeba nějaký seznam frází a podobně ve stylu tady těchto překlepů. Já jsem měl klíčovku. Další věcí, u které se vlastně u SEO zapomíná, je to, že se dělá právě jenom klíčovka. Že vlastně máme jenom data z analýzy, klíčové slovo z analytik. Víme, co ty lidi zadávají do vyhledávačů, co hledají, ale nevíme nic o těch konkrétních lidech. K tomu se vlastně SEO se právě často zapomíná na to, že by se měly definovat cílové skupiny. To je de facto to, kdo je pro vás důležitý. E-shop s doplňky výživy může mít vlastně jak sortiment pro nějaké mladší dívky, které mají problémy s akné, tak zároveň něco pro starší generace proti vrázkám a podobně. Musí si určit, která cílovka je pro něj jak důležitá a podle toho vlastně rozčlenit obsah. Definice cílových skupin je důležitá minimálně z toho důvodu, že nám dá prostě data, které nevypadnou z té analýzy klíčových slov. Třeba ve vysoké školy, tak tomu z analýzy klíčových slov vlastně nevypadnou data, jako kdyby, aby věděli, jak vytvořit třeba sekce pro rodiče, pro média a podobně. Tohle jsou vlastně data, které potřebuje získat nějakým jiným způsobem. Jak vlastně s těma cílovkami pracovat? Obecně teda pro poznání těch lidí jsou dva hlavní směry, kvalitativní, kvantitativní. Ty kvantitativní, to je například ta klíčovka nebo analytika. Víme, co lidi hledají, které části webu jsou pro ně nejzajímavější a podobně. Zase nevíme nic moc o těch konkrétních lidech. Tam se právě používají kvalitativní metody, a ty jsou dotazníky, uživatelské testování a související metody. Pokud vlastně nejsou třeba prostředky na uživatelské testování, tak většinou v praxi zase není problém si ta 3, 4, 5 lidí z té naší cílovky a přímo je u nás posadit před monitor, zeptat se jich na jejich názor a na to vlastně, co se jim na webu nepozdává. Z praxe se ví, že vlastně zhruba 3 až 5 lidí je schopno pokryt nějakých 80% té dané cílové skupiny. To by byla ta analýza klíčových slov a vlastně poznání cílových skupin. Ten druhý vlastně funkční způsob, na který se u nás často zapomíná, je odlišení se ve výsledcích vyhledávání. Když si dáme jako kdyby tu práci s tím, abychom měli dobré pozice, tak je dobrý mít co největší proklikovost ve výsledcích vyhledávání. Je prokázáno, že vyhledávači s tím, jakým způsobem pracují a jsou schopni zohlednit to, že když lidi často klikají na váš výsledek a zůstanou na té stránce, tak je to pro ně signál, že jste lepší než konkurence třeba, od které se ty lidi vrací. Jak vlastně se teda odlišit? Takové základní oblasti, tou první jsou strukturální data. Máte s tím někdo zkušenost? Víte, o co se jedná? Můžete popsat nějaké konkrétní metody, které jste třeba použil v praxi? Do značek, do HTML přidám prostě další, jakoby prostě další a tak. Jo, ty strukturované data typicky se jedná vlastně o takzvané ty hvězdičky ve výsledcích vyhledávání. Možná, když jste někdy hledali na Google, tak na vás vyskočily tyhle ty hvězdičky. Vlastně trklo vás to, když vlastně skvěle to funguje, když je spousta obyčejných výsledků vyhledávání a mezi nimi jeden, který má ty hvězdičky. Má to větší proklikovost, přitahuje to pozornost a nahození je velice jednoduché. Výhoda je v tom, že vlastně odliší vás to výsledky vyhledávání, nevýhoda je v tom, že vám na to může občas jako mě klikat konkurence a pak se vlastně přebíjíte s nimi, že oni vám dávají jednu hvězdičku, vím pět. Vysobě 5. Každopádně nasazení je velice jednoduché a má to prokazatelné výsledky. Jak to vlastně nahodit? Jak tady zmínil pán, dá se to jednoduše nahodit tak, že přímo do HTML kódu vložíte vlastně nějaké doprovodné značky, které řeknou vyhledávači, tohle to je hodnocení, tohle to je cena produktu, tohle to obrázek produktu, název produktu a tak dále. Pokud máte třeba nějaký nepřizpůsobivý redakční systém nebo typicky nějaký e-shopový řešení, který to znemožňuje, tak se dá použít ještě o kliku zvýrazňovač dat, kde vlastně Google má svůj central pro webmaster, kde jsou různý nástroje a jeden z těch nástrojů je zvýrazňovač dat. Ten vlastně v praxi vypadá takhle. On
tady na tom slide to není moc dobře vidět, ale v praxi to funguje tak, že on vám vlevo prostě fyzicky načte váš web, vy tam myší označíte nějakou konkrétní položku a vpravo jenom vlastně mu řeknete, tohle to je cena produktu a tak dále. Ty jednotlivé vlastně položky, které jsem zmiňoval. Dalším způsobem, jak se vlastně odlišit věci si vyhledávání lokální SEO, které už i u nás jde celkem nahoru. Lokální SEO je důležité minimálně z toho důvodu, že většinou se ty lokální výsledky zobrazují hnedka pod PPCčkama, tudíž jsou jako kdyby nad těma přirozenýma výsledkama. Je dobrý mít alespoň zajištění lokální SEO z toho důvodu, že pokud bude někdo hledat váš podnik ve vaší oblasti, tak abyste tam vyskočili vlastně jako první ještě přirozených výsledcí vyhledávání. U lokálního SEO vlastně několik jakoby základních kroků, jak ho vylepšit a jak vlastně s ním pracovat. No, prostým základem je mít zaregistrovat se do všech katalogů, ideálně těch regionálních, místních, spoustu třeba městských webů má nějaký katalog firem a podobně, do kterých se vyplatí zaregistrovat. Uvádět tam stejnou adresu. Zároveň získat odkazy z nějakých regionálních webů. To znamená, pokud je ve vašem městě třeba nějaký podnik, charita, plácnu, útulek, tak je dobrý třeba je zasponzorovat výměnu za to, že oni na vás odkáží. A nejdůležitější katalogy u nás jsou firmy CZ a vlastně moje firma na Google, kde určitě doporučuji se s těma zápisama pohrát, přidat co nejvíc atraktivních fotografií, snažit se získat recenze od zákazníků, požádat je, ať vlastně si najdou váš profil na firmy CZ a je vám tam hodnocení na Google firmách, protože vlastně odliší vás to výsledky vyhledávání od té konkurence. A třetí oblastí teda důležitá pro SEO je samozřejmě link building. Tady jenom pro ukázku nějaká pyramida SEO, vlastně z čeho se SEO skládá. Dole úplně je nějaký kvalitní obsah, zkrátka něco vlastně, čím se v ideální případě odlišuje to od konkurence. Potom právě navazuje cílení na klíčové fráze, tudíž to, jak máte zpracovanou analýzu klíčových slov, jak máte rozdělený web, udělané kategorie, interní prolinkování a tak dále. A potom je link building. Link building je vlastně získávání kvalitních odkazů z nějakých tematických relevantních stránek, které na vás odkáží. Pro vyhledávače jsou stále hodně silným faktorem, protože když na vás odkáže třeba Karlova univerzita nebo uděláte nějakou virální kampaň, která bude na iDNESu, tak je to signál pro ty vyhledávače, že jste lepší než konkurence, že se odlišujete a že si zasloužíte lepší pozice. Úplně nahoře vlastně jsou sociální média. Ty na link building přímo navazují, protože v rámci link buildingu můžeme třeba najít nějakého vlogera, nějakou sportovkyni, která má spoustu sledujících na Instagramu, navázat s ní spolupráci. Tím, že vlastně ona vás bude propagovat, tak vy sice nezískáte jako kdyby ty čisté SEO odkazy, ale budou se vás lidi bavit, budou probírat vaši značku a vyhledávače zvlášť Google už umí tady s tímhletím také celkem dobře pracovat. Umí vyhledávat na základě čistě textových zmínek a umí vlastně zohlednit to, jak se baví lidi o vás a třeba o konkurenci. Tady zmíním pár nějakých metod tomu link buildingu, jak získat kvalitní odkazy. Naprostým základem je průzkum trhu. Ukážeme si, jak na něj a vlastně, když ten průzkum trhu uděláme, tak pak budeme mít vlastně skvělý data pro získání identifikace odkazových příležitostí. Můžete se ptát, dělali jste někdy scraping vyhledávačů? Víte, o co se jedná? Scraping vyhledávačů je zkrátce to, že vlastně do nějakého nástroje, u nás je skvělý Marketing Miner, vlastně zadáte set frází, které máte z té analýzy klíčových slov a ten nástroj za vás projde výsledky vyhledávání na seznamu na Google, zobrazí vám tam nejen konkrétní domény a konkrétní URL, ale zároveň vám vlastně umí zobrazit to, jak často je daný web na ten set daných výrazů zobrazen. Takže vlastně to vám jednoduše umožní zhodnotit i to, jak je ten web silný. Teďka vlastně Marketing Miner přidal i funkci, kde vám umožní vlastně rozlišit v těch výsledcích vyhledávání, jestli tohle je e-shop, tohle je firmní web, tohle jestli je magazín, blog a podobně. Je to skvělý z toho důvodu, že zvlášť u těch nekomerčních webů, blogy, magazíny, případně nějaké účty na sociálních sítích,
tak vlastně u nich jednoduché, jednodušší teda navázat na nějakou formu spolupráce, než samozřejmě s nějakými komerčními weby. Když vlastně uděláme ten scraping vyhledávačů, tak jednak nám z toho vypadnou, jako kdyby budeme vidět, které weby se dobře zobrazují na ty dané fráze. To je skvělý z toho důvodu, že v SEO nemá smysl vynalézat kolo. Když už vlastně víme, že tenhle konkurence často zobrazuje vysoce vyhledávání a má dobrý pozice, tak to nejjednodušší, co lze udělat, je podívat se vlastně na to, odkud získává odkazy a do něm vznikají zmínky. Jak vlastně získat přehled o tom, kdo odkazuje na našeho konkurenta? Úplně na závěr prezentace je vlastně odkaz na seznam SEO nástrojů, které jsou k tomuhle určeny. Když to vlastně vezmu ve zkratce, tak projdete si třeba výsledky vyhledávání, najdete tam nějaký konkurenční e-shop, který má často dobrý pozice. Použijete jeden z nástrojů pro analýzu odkazových profilů, on vám vlastně vyplivne všechny odkazy, které směřují na ten web toho konkurenta. Což je skvělý v tom, že jednak můžete zjistit, odkud on získal odkazy, jestli to je jenom nějaký katalogy a podobně, nebo jestli spolupracuje s blogery, jestli vystupuje na nějakých akcích a tak dál. Což vlastně vy můžete začít dělat taky. A vlastně budete prokazatelně už vidět, co dobře funguje ve vyhledávačích. Základním postupem je teda zjistit si zpětné odkazy. U těch nástrojů je možné si nastavit vlastně upozornění. Když na konkurent získá nový odkaz, tak vlastně vám přijde upozornění na e-mail, což je skvělý prostě pro průběžný monitoring té konkurence, abyste věděli, jestli náhodou nedělá něco nového. Potom ještě jsou nástroje pro monitoring zmínek, které jsou dobrý právě v tom, že pokud se někde, ať už na sociálních sítích nebo v nějakém diskuzním fóru a jinde, objeví brand vaší konkurence nebo třeba nějaký informační dotaz, cokoliv, tak vlastně vám přijde upozornění a může tam to nějakým způsobem reagovat. V praxi se vlastně sleduje vlastní brand, brand konkurence a nějaký základní obecný produktový dotazy. Co se týče těch nekomerčních webů, které nám vlastně vypadnou z těch výsledků vyhledávání, tak u těch je většinou jednodušší navázat nějakou formu spolupráce. Samozřejmě pokud se nejedná o nějaký magazín, nějakého konkurenčního e-shopu a tak dál. Ale většinou pokud jsou to třeba nějaké magazíny, prostě který nepodporují přímo nějakého konkurenta, tak je můžete skontaktovat a třeba i zdarma u nich publikovat nějaký kvalitní článek formou takzvaného quest blogingu neboli hostovské příspěvku. Nabídnete jim nějaký hodně kvalitní obsah, třeba nějakou recenzi nebo nějaký hodně prakticky kvalitní návod, publikujete to u nich. Výhoda, získáte hodně kvalitní zpětné odkazy a navíc pokud to bude kvalitní, tak to následně můžete třeba doplnit do externích odkazů na Wikipedii. Asi často, když hledáte něco na Google i na seznamu, tak tam vyskakuje Wikipedie a Wikipedie má vlastně na většině těch stránek dole položku externí odkazy. Pokud vytvoříte jako kvalitní obsah, tak vlastně můžete ručně přidat odkaz do té Wikipedie a ačkoliv je ten odkaz z nofollow, tak je to pořád silný hodnotící faktor. To samý vlastně můžete na HRC přidávat do externích recenzí, na ČSFD a tak dále. A v poslední věc vlastně v rámci link buildingu, na kterou se často v praxi zapomíná, jsou stávající odkazové příležitosti. Nejjednodušší způsob, jak získat odkazy a co by měl link builder vlastně na začátku udělat, je se třídit základní data pro to, kde jsou nějaké nevyžitý příležitosti, které víceméně jenom leží a čekají na to, až vlastně tam vznikne odkaz. Typicky se jedná o nějaké vaše stávající projekty. Skvěle fungují dodavatelé a obchodní partneři. Třeba jestli plácnu e-shop, má nějakého dodavatele, plácnu účetní firmu nebo právní firmu, webhostingovou firmu, tak jim vlastně může napsat, jsme spokojení s vašima službama, rádi vám poskytneme referenci, výměnou za to, že vy si to vložíte na web a odkážete na nás. To vlastně win-win situace pro obě strany. Často se ještě zapomíná na další kontakty. Příklad, pokud se třeba na vysoké škole publikovali v nějakém médiu, nebo jestli máte kontakt na nějakého pořadatele, nějaké konference, akce a podobně, tak je dobré se třídit a využít toho. Z čistě pragmatického hlediska je to dobrý v tom, že je to levnější, než platit nějakou drahou nákladnou inzerci. Často se dá vlastně k těm kvalitním zpětným odkazům dobrat víceméně zdarma, když využijete tady tyhle ty postupy.
A poslední bod, na který se taky zapomíná, je neprodejný zboží. Můžete mít třeba e-shop s botama, kterému se vlastně vrátili nějaký jednou, dvakrát použitý boty na běhání. Nechcete to zařadit znovu do sortimentu, ale můžete to využít například, když budou nějaké školy pořádat nějaké přespolní běhy nebo nějakou akci, tak jim to můžete vlastně nabídnout zdarma, jako kdyby pro vítěze a tak dále. Alespoň toho využijete, ať se vám to neválí zbytečně na skladu. To sami se dají třeba, když máte nějaké neaktuální starší školení, nabídnout třeba nějaké vysoké škole formou přednášky a podobně. A tak dále. Zvlášť ty vysoké školy a nějaké neziskovky, kterým vlastně tohle můžete nabídnout. Zvlášť Google má hodně rád a jsou dobrým hodnotícím faktorem. Super. Tadyhle je vlastně odkaz na seznam těch nástrojů, které jsem teďka zmiňoval. Jsou tam zmíněny všechny, jak pro analýzu odkazových profilů, tak pro monitoring sociálních sítí, monitoring obsahu a podobně. A vlastně to je všechno a jsem k dispozici pro dotazy. Jestli vás cokoliv zajímá, tak prosím o dotaz. Máme nějaké dotazy? To já si myslím, že spousta lidí právě při té analýze klíčových slov zapomíná na vyhledávání na svém webu. Tak jenom jestli je tam jako nějaký důvod, proto prosím tam. Na svém webu? Jako třeba vyhledávání. Tam se většinou v analyticsech jenom jako kdyby většinou to vyhledávání funguje tak, že tam je plácnu nějaký kousek kódu, který vlastně identifikuje to, že se jedná o vyhledávání, takže web.cz/search a teďka nějaká klíčová fráze. A většinou se v Google Analytics jenom nastaví jako kdyby monitoring tady tohodle, pokud tam lidi často něco zadávají, tak je to signál jako kdyby pro majitele toho webu, že třeba by bylo vhodné přidat kategorii tady s tímhletím, že to lidi často hledají nebo něco takového. Stoprocentně používá, je to základ, takže určitě to důležité je, já jsem to nezmínil, moje chyba. Děkuju. Já bych měl dotaz ke kanalinku, když vlastně máš duplicitní obsah na stránkách, tak to převádíš kanalinku. A já jsem teď zjistil u jednoho klienta, oni to mám dělaný tak jako divně, že oni mají dvě duplicitní stránky, na každý se odkazuje vlastně na tu vlastní stránku, což je de facto blbost. A mě teď jde o to, jak je to strašný problém, jestli to jako řešit z hlediska duplicity, protože v podstatě to furt duplicita je. Jestli to taky... A každá stránka má jako kanonický odkaz sama na sebe. Tak jako určitě to není vhodný a lepší vybrat jednu konkrétní variantu a tu druhou buď na ní 300 jedničku přesměrovat, nebo aspoň v schovek kdyby schovat. A je přesměrovat tému, to je to prostě fakt něco, co by to mohlo jako extra schodit, no, že by na to neměli prostě počít. Jako zase nějakou fatální chybu se nejedná, ono třeba hodně záleží na autorti toho webu. Třeba, nevím, když ČTKčko vydá nějaký článek, tak většinou ho převezmou Lidovky, iDnes a spousta dalších webů, a ty jsou pak doma ve věci vyhledávání všechny. Pokud to je jako kdyby, pokud na tom webu třeba nejsou jenom dvě stránky, tak se nemusí jít na nějakou fatální chybu a samozřejmě bylo lepší to vyřešit. No. Okay. Můžu otázat. Máš nějaké zkušenosti s optimalizací do zahraničí nebo vlastně někoho? Maximálně Slovensko, jinak vlastně to předávám na kolegy. No, máš někoho, koho by si na to doporučil? Get Found, ale ty jsou celkem zasekaní, takže Get Found, pražská agentura. Spíš bude vidět slečna za vámi asi. A Slovensko děláš ty?
No dělám, ale jako mám tam dva shopy a není to nic, jako kdyby, jako kdyby žádná sláva, když to takhle řeknu. Rumunsko, Maďarsko. Tak to vůbec, no. Já mám jenom dotaz, co začal tady mluvit. Ty jsi tam měl výsledky vyhledávání a jeden z těch výsledků byl, začínal takovýma dvěma nějakýma ikonkama, takovýma opičárničkama. Já si to občas všímám ve výsledcích vyhledávání a zajímalo by mě, jestli to je jako dobrý, nebo to dřív nebo později. Asi tady tohle, že? Jestli to dřív nebo později, že Google začne nějak vyhledat. Ve finále jako nelíbíš, teďka, když mi dělá všichni, tak ty výsledky to se jako sprzníme, že jo? To je pravda. Já bych většinou tam je dobrý držet se nějakého, nevím, střídného přístupu. Zkuste se třeba nevím, na Google nebo asi na seznamu najít SEO konference a na prvním místě je třeba SEO Restart, který má taky jako kdyby ty speciální znaky v titulku. Pokud to je něco přiměřeného, třeba že se jenom přepíše SEO do těch speciálních znaků, které jsou trochu širší a lidi jako kdyby si toho víc všímají, tak podle mě to je v pořádku, ale Google vlastně teďka i nedávno povolil, zase tam vrátil emoikony, takže některé ty weby tam mají ty smajlíky a mají tam spoustu jako kdyby všemožných znaků, což je podle mě trošku přehnaný, pokud se nedá. Tak jestli jít tou cestou, anebo zůstat v klidu a Když to řeknu u důvěryhodného webu, třeba nějaká agentura, podle mě bych to používal střídně, víš, třeba ten SEO Restart. Pokud to je nějaký hodně zábavný web, typu já nevím, třeba Premix.cz nebo něco takovéhohle, tak tam bych třeba klidně ty smajlíky samozřejmě dával, protože tam to asi ta cílovka nějak, jí to nějak vadit nebude. A když budete mít smajlíky na webu, já nevím, nějakého právníka, tak to je... Já bych měl smajlíky třeba nějakou jako šipku nebo lepší věci, které nejsou úplně... že by nám se úplně snížit hodnotu. Střídný přístup, takhle. Nepřeháněl bych to, použil v podstatě to, že třeba jenom ty, když už tam je to konkrétní slovo uvedené, třeba SEO, tak použít ty jako kdyby rozšířený znaky. Takže vlastně to je myslím, přístup, že tady ničemu nevadí. Ještě mě se udělalo jenom, jak jsem měl to dávat dohromady z těch klíčovky, ne cílový skupiny, ale ty analýzy klíčových slov. Jenom teda v praxi s těma uživatelama, opravdu to tak jako realizuješ, jako dělá se to tak, že si posadíš člověka jako před počítačem a říkáš mu, Snažím se do toho klienty dokopat, ale je to většinou běh na dlouhou trať. Víš, jako v tom dalším kroku to máš, myslím, tady. Tohle. Já to posadě přemluvím to, no. Většinou vlastně požádám klienta, ať z databáze vytáhne nějaké dlouhodobé jako kdyby zákazníky, kteří s ním mají dobrou zkušenost a zkusíme je požádat většinou výměnu buď za nějakou slevu nebo jim dáme nějaký drobný dárek. A často se třeba dělá i na dálku, že jsme po Skypeu a formu Anydesku. A jako si vyděláš mu jako task nějaký typu, jak by si hledal nebo... Víceméně vlastně komunikuji s ním v tom ohledu, že tam jsou samozřejmě, co by jak kdyby změnil, nebo které položky pro něj jsou špatně dohledatelné. Když typicky, když přijde na hlavní stránku a vlastně zeptám se, když chce najít nějaký konkrétní produkt, tak jak konkrétně bych někam klikl a tak dál. Zase je to, jako, je to hodně podobný. Já sice se specializuji na SEO, ale to UX s tím přímo souvisí, takže vlastně když na webu bude, nevím, e-shop, když bude tip-top vyladěný a bude tam, já nevím, plácnu špatný hodnocení na heuréce. Já jsem myslel, že to jenom ty analýze. Já bych měl ještě dotaz, mohli pak nějaký dotazy, které se týkají prezentace. Slyší mít ještě čas, že bych to z toho programu, já to můžu říct klidně. Jo, určitě. Nevím, jestli to bude ostatní zajímá. Tak si pak můžeme sednout, jo. Jo, OK. Není problém. Ty rámečky, co jsi tam dělal s nějakými hodnotama a vyhledávání, to je z jakého programu, co bylo? Minutku? Tady tohle? Jo, tady to je jenom jakoby barevný zvýraznění, ty hvězdičky jsou vlastně strukturovaný data. Jo, tohle, to je doplněk od nástroje Ahrefs, který měl vlastně právě pro analýzu těch odkazových profilů, že on vlastně ukazuje
počet zpětných odkazů, sílu domény a tak počet odkazujících domén a takovýhle. Normálně do description dávám klasický text, délka tak do 150 znaků a často tam dobře funguje, když tam je třeba telefonní číslo nebo nějaký čísla, protože když je tam jenom holej text, tak to má většina webu. Jako kapslokem v tom. To celkem považuji za spam, to nepoužívám, spíš se snažím odlišit jako kdyby třeba těma číslama, nebo na ním plásnu, že tam hodím občas nějaký speciální znak a tak vlastně takhle kapslokem, že bych to vlastně valil, to ani ne, a myslím, že to je super dotaz, protože já teď ani nevím, jestli to vyhledávač automaticky převádějí na klasický, nepřevádějí. Jo, vlastně, a super dotaz. Jo, ok. Tak, děkuji.